Chrastavě funguje již od roku 1990 společnost Přátel historie města Chrastavy. V Městském muzeu na místě nejpříhodnějším jsme požádali jejich dva členy o rozhovor. Kdy společnost vznikla a co vás vedlo k jejímu založení? Společnost vznikla začátkem roku 1990. Jedním ze záměrů nebo cílů našeho spolku při jeho založení bylo taky navázat kontakty s odsunutými německými obyvateli. Musím říct, že se nám to podařilo. Já si osobně této aktivity velice cením. Myslím, že byla pro město i pro náš spolek velice přínosná. Pořádáme výstavy, přednášky. A to, co není vidět, to jsou právě ta badatelská činnost, kdy teda zkoumáme různý historický materiály, ať už, že máme nějaký podnět, nebo je nějaké téma, které nás zajímá a tomu se věnujeme. 4x až 5x do roka míváme schůzku, na které se sejdeme, popovídáme si, co se událo, čeho jsme se zúčastnili, co jsme vybádali, co chystáme a podobně. V minulých dnech jste měli přednášku v rámci akce Videoglobus. Jaké bylo její téma? Přednáška je na můj vkus moc vznešené slovo. Já jsem si to pak soukromně přejmenovala na procházku po starých pohlednicích Chrastavy. Tady máme vlastně plakátek z té akce. V podstatě nad starými pohlednicemi, starými obrázky jsme si připomněli, jak ta Chrastava dřív vypadala. Co chystá společnost do budoucna? V letošním roce bychom rádi dokončili překlad knihy Osud sudetoněmeckého města Chrastava, což je kniha vydaná odsunutými chrastavskými obyvateli v roce 66 v Bavorsku a je to asi nejucelenější zdroj informací o historii města. Pak bychom rádi pokračovali v tom, co děláme standardně průběžně, to znamená badatelská a publikační činnost. S tím souvisí nějaké přednášky, výlety s historickou tématikou a podobně. Čím se oba nepochlubili, je měsíční bulten, který vydávají jako přílohu Chrastavských listů. Začátek nového roku je začátkem plesové a karnevalové sezóny. V únoru je v Chrastavě největší akcí městský ples. Předchází jej tradičně koncem ledna dětský maškarní karneval. Letos proběhl 26. ledna v sále společenského klubu. Úžasnou atmosféru na něm vytvořilo divadlo s názvem Hned vedle z Ostrova nad Ohří. S pořadem plným písniček, soutěží a fantastickou komunikací s dětmi jsme jej v Chrastavě přivítali již mnohokrát a vždy se vystoupení setkalo s velkým ohlasem. Při návštěvě na Liberecku přijal pozvání a přijel do Chrastavy předseda Senátu parlamentu České republiky pan Jaroslav Kubera. Před muzeem hasičské techniky ho přivítali starosta a místostarostka města společně s některými členy zastupitelstva a hasičů. Následovala prohlídka muzea, kterým hosta provedl jeho vedoucí a dlouholetý člen sboru dobrovolných hasičů pan Miroslav Pivoňka. Za váma je nejdražší přilba, co tady dnes máme z výstavy. Když nebyla elektrika, tak se vyhlašoval požár hasičský dělem. 65% všech cikaček je provozu schopných. Po prohlídce směřovali kroky k pomníku T.G. Masaryka, postaveného ke stému výročí založení republiky. Zde společně se starostou města Michaelem Canovem položili květiny. Následovala procházka částmi města, kde se odehrály nedávné události, kterými byly ku příkladu povodně roku 2010 nebo útok na bývalého prezidenta republiky Václava Klause. Potom již kroky směřovaly přes zrekonstruované náměstí na radnici, kde ve velké zasedací místnosti proběhlo setkání s veřejností. Strašně pěkný to tady bylo, milý, příjemný, všude, to muzeum je famózní, tady to hasičský, to nemá chybu, to je dokonalý. Co nás za kužáky, že jste navštívili? Po skončení besedy se pan senátor podepsal v kanceláři starosty města do pamětní knihy
obdržel na památku knížku z historie Chrastavy a starostovi předal dárek, kterým byla v nádherném provedení periodická tabulka prvků v gruzínštině. Teď jste krátce předsedou Senátu. Co to pro vás znamená? Považuji to za takové vyvrcholení těch 28 let v politice, kdy jsem opravdu zanedbával děti, rodinu, ale to se nezměnilo, naopak se to ještě zhoršilo, ale mě ta politika prostě baví, takže já jsem ve svém živlu, i když časově je to neskutečně náročné. Společenský klub pozval trojici známých herců, kteří vystoupí v sále kina 1. února v bláznivé komedii s názvem Natěrač. Všichni jste srdečně zváni, doporučujeme zajistit si vstupenky včas před prodejem.